11. Zednická přípravka. Takže to je vašeho otce. Rudolf Kondej ještě z J. Všimněte si, že já už jsem potom z I, i když jsem z kraje byl taky je. Takže tohle jsem si schoval na památku, protože toto skutečně se mě líbí. To je Masaryk? První měšťanka, D.G. Masaryk, Tuška jenom. Jo. Některé měšťance, první měšťance, ale tak povydrží. Jo. No všimněte si, tady razítečko našeho pana učitele Žíhy a on to známkoval tak, že doprostřed byla jednička, vlevo byla dvojka, trojka a ty další už potom vůbec ne to ne, ne, ne. Které já jsem mu nosil a on byl, on mě to prostě obměnil a jsou to práce ze školy, školní práce, takže to je, to jsou takové studie. V 1933 první měšťance, jo? Já obálka na výkresy. To byly prostě kreslení a rysování. První měšťanka. Tka, jo, prostě dělat tady ty takovéhle věci přímo jako tím. O, co to je? To už je druhá, že tam toho moc není vidět, že? Petuška. Takže pérovky. Toto. A tohle to, to už je jenom tuška. To jsou akvarely. No. Tohle jsou pěkné věci, tady tyto. No. Studie těch kloubů a to všeho to bylo pro nás velmi podstatné. To už je málo výrazné, takže... No, tohle to... Zimní noc v lese. To je pro pohádku o Jelínkovi, ne? Já třeba. Pro klubu. V Ivančicích? Ta budova je tak schátrala a tam byly takové krásné zábavy. Tam byl dvůr, na tom dvoře byly orámované stromy. A... Já jsem býval sice nejmenší, ale... No, tady už bylo 5 saxofonů. Z Modré hvězdy. Karel Fučík tady sedí na pravé straně. To je ano, to je Karel Fučík. Bezdojmě. Bezdojmě posádkovou hudbu. To ten hráč přišel nějaký praporčík a kdo umí nějaký nástroj. Já jsem ani nemuklal, protože jsem myslel, že já budu kusel hrát. A oni to na mě píchli, tak jsem musel jít pod klarinet a tím po mě končila vojna. Proč vám končila? Vojna. Vojna? Vojna jako taková. Já jsem v kapele hrál, to jsme potom hrávali na plesech a vodili kamarády ze cvičáku, oni se tak prostě položili a my vykračovali, vyhrávali. To byla vojna, řemen.
tamhle v pravém rohu. No a to se stávalo.